Už mi z toho mrdá. Říkáme s ním. Už mi z toho mrdá! Hovno, píču, slyší, máš? Marius, vole, nechápu, jak to děláš. A moc co kokoty protože furt píkuje, vole. A já si to dělám píču, kámo, ale proč mi každý bzeran pikuje, vole? Kedál, ne pikuje, vole. To je za píču, vole, co milu. No ty jsi sám chtěl, vole, ať píkujeme, tak jsem začal píkovat. Jo, chceš píkovat, tak pojď, kuno. Jo, nic dostrčím do prde. To je čistá fantazia. Píča. Jaký bzeran furt píše? Přestaňte psát! Fakt! Vyholí péro, natka vypíčená. Jdeme snipit, vole, s Iron Sightem. Jsem to nějak neposlal. Vedej! Jinxyové, vole. A jdeme volat, ty kokot. Volám ti, debile, zvedni to. Máme brokovnicu, já tě viděl. Máš tam do píči, ty Hitlerko. Ty Hitler pojebanej. A do píče. Ale já vystřelím. Já ti jebro hlavu pícou, narvu ti tu brokovnici do prdele. Vystřelit, kliknu. Píčo a nic, kámo, kunda vypíčená, fakt. Hitlera na sebe, vole. Píčo, kámo. Píčo, dám si senzitivitu na max, vole, budu se točit jak kokot. Budem se točit jak kokot. Jau, helikopter. Co si piknem, třeba kokotka. Třeba téhodle buzerante. To se mi líbí, ty píčo. A nějaký kokot mi volal. Samozřejmě. Jo! Pojď, vyskoč, no, parkuj se tady, pičo. Výborné. Čum, jak mi jebne někdo hlavu. Ahoj. Ahoj. Jo, zavolej mi, chábře. Zítra zajdem na pizzu. Zítra. Dneska nemám čas. Jo, pičo, flešněte mě, buzeran. Tak, mrdám vám matky. Mrdám ti matky. Pojď, pičo! Jaký kokot mi na Discordu volá? Slípne na ráka. Sorry. Já se nabojím, že mám vás. Kokot mi volá do píču. Já to držím, já mám proč to nestihnu. Dej prdel! Tak mi to došlo. Se mi taky děje, já potom, když jako fakt rychle tapu, tak začínám mít křeč, takže já nemám rád tapky. Ale vůbec. Co jsi udělal, vole? Co já udělal, vole? Jo, já chci budeš, ale ty chci víš, já chci ale honky mají přednost, vole. Píčo, mentální retardace, kráva ubrečená, vole. Kunda vypíčená. Mňutáku, vole. Sebej si mi drona buze. Tě, vole, pošlu do Hitlera. Chudě na Hitlera, vole. Hitler na tebe, kundo. Pojď, teď to pořádně rozjet, ty píčo, to je čistá fantazia. Kamo, to je pán píčovina. Proč tady jsi za rohem, kámo? Chci ti chtěl dát brokovnicí, ale nešlo to. To je čistá fantazia. To je čistá fantazia.
Tím si na tebe, vole. Jo, ty jdeš jako první do hrobu, ty. Tam flušeš. Na mobil flušu, vole. Chudák telefon. Ti proved. Já žádnou nemám. Strašně vtipné. Je to vtipné, vole. Je to vtipné, že tvé segle kouří kokoty. Borcec na zakouří kokoty, kámo. Pičo, jebe mi z toho. Pít! Berím! Musím. Já nevím jako bar, no. Kde, že dvě sestry je piče. No, to víme. Abych ti to připomněl. A já piču vidím! Kokote! A já se poseru, vole, až chci brate! Jo, vole. To by taky ne, vole, já bys to byl špatně. Ty nás trolíš, neříkej mi, že tohle děláš normálně, vole, takovýhle zvuky a skřeky. Ale špageťák, nazdar. Vole. Ne, vole, kámo, mi to spadlo na hodinu, kurva, už mi to nebaví vás internet, píčany do píči. Ty vole hochu, tak tady se jde úplně rodeo. Já nevím, co děláte. No, to ani nechceš asi vědět. Jo, hovno vidím, kundo! Dostavejte. Nega, vole. Píš, vole, mám 20 HP do píči. Nega, vole. Pěkný. Jo, to je, kámo. Jsi dobrý, počkej, ani o to to ukážu. No, to je to dítě, nebo co? Já to do píči, tak držu mu. Okay. Vole. Ještě jedny? Ještě jedny, prosím. 3v1. Tebe taky! 3v1. Ne, to je asi. Já nemůžu, kámo. Ej, Vorby, pojď za mnou do týmu, vole, já jsem špatnej. Prosím. Jo, běž tam. Vorby, dělej, pojď za mnou. Běž tam. Já zase mizím, tak ahoj. No počkej, no tak Pepe. Píčo! Ty jsi kaka! Počkej, ale to je jsme 3-0. Co tady jako chcem dělat? Já nevím, asi plantnou diffuser. Píčo, já vím, co udělám, kámo. Musíme najít bombu. Já bych tu bombu moc neřešil. Jdeme proti Enema. Pane bože, co robíš? Ty kokot! Pane bože! Zajeb se, ty pojebaný kokot. Skoču Tesu. Jo, skoču Tesu, ty kokot. Jo, a kde jsou ty lidi vůbec? Mě taky zajímalo. Ale drop. Bomba může být úplně zajeb se, vole. Já jsem. Na tu Big Towerku, vole, zajdi tam nahoru, pičo, a skoč. Ještě tak skoč pod vlak.
Říkám ti, skoč pod vlak! Já nevím, proč v téhle hře nejsou vlaky, vole. Já tvoje mama. The diffuser has been secured. You have dropped the diffuser. Op 4 eliminated all friendlies. Borec chtěl, ať jdu hrát Roblox, pičaní. Já? Náhodou, takový jako FNAFko v Robloxu, to byla celkem prdel. FNAFko... Jo, náhodou to bylo dobrý, já nevím, co děláš. To byla slušná prdel. Kokoty a mi srdce nezní, mi river, jdi se do ní utopit. To třeba jako leftnout, nebo co tady chcete tam Dívám dělat? si Jako? pičoviny. Ty sebe prudlek, spadlek. On the Erika, pičo. Hej, pomalu Já tady mám jako dělat? 10 seconds remaining. Down to 5 seconds. Bomb Co jsem to kurva provedla? Bam! Ne! Co to dělat teď? Jdeme rozjebat mapu, ty